Pozdě, ale přece. LG G7 ThinQ je konečně tady a je to nejnovější pokus jeho korejského výrobce vystoupit ze stínu jak Samsungu, Appleu, anebo třeba Huawei. Dneska se podíváme, jestli G7 má na to zařadit se mezi ty nejlepší. Loňské modely LG V30 a LG G6 byly super, všichni je chválili, ale přesto se o nich nemluvilo tolik, jak by si asi jeho korejský výrobce představoval. LG G7 to má ovšem změnit a mají k tomu do pomoci jak moderní design, tak i nekompromisní výbava. V G7 tak tepe letošní top v podobě 8-jádrového procesoru Qualcomm Snapdragon 845 a 4 GB RAM k tomu. Rázem tu tak máme nadupaný stroj, který hravě zvládne úplně každou hru ze storu i na ty největší detaily. Stejně tak na takové vlajkové lodi pro letošní rok nesmí chybět stupeň krytí IP68, výřez displeji, rychlo i bezdrátové nabíjení a hybridní slot pro simku a paměťovku. To všechno LG G7 má a jako třešničku na dortu navrch přihazuje ještě otvor pro 3,5 mm jack. Snímač otisků prstů najdeme už standardně vzadu pod fotoaparátem, samotná čtečka je mírně zapuštěna pod povrch zad a taky bez problémů nahmatáte i poslepu. Senzor jako takový je rychlý a takřka neomylný, ale bohužel už neplní takovou tu podvojnou funkci power buttonu, na které LG v minulých letech celkem stavělo. Power button se zde ale nachází na tradičnějším místě, a to na hraně telefonu. To přemístění na hranu má své výhody, protože nyní už můžeme telefon probudit i tehdy, když je na stole. Stejnou funkci pak plní i dvojí poklepání na displeji. Co do designu a konstrukce, tu tedy máme vlastně LG V30 v modernějším pojetí. Záda a předek jsou ze skla, hrany telefonu pak zpevňuje kovový rámeček. Celý telefon je jeden takový vyhlazený oblázek, ale i navzdory skleněné konstrukci padne do ruky jako ulitý a nemá tendence vyklouzávat. Standardní osazení rámečku nově doplňuje dedikované tlačítko pro spuštění umělé inteligence. Něco podobného známe třeba ze Samsungu, ale zde se nespouští Bixby, ale přímo Google a v anglicky mluvících zemích Google Assistant. Novinku v podobě AI buttonu vítám, ale ještě radši bych byl, kdybych si ho mohl přemapovat sám na co chci. Tak jako tak ale můžeme vidět, že se podobná tlačítka stanou, nebo se už možná i staly nedílnou součástí každého špičkového telefonu. Co se týče displeje, tak LG trošku netradičně vsadil na LCD panel. Možná s tím má ale co dočinění právě to fiasko s OLED panelem u modelu V30, které se potýkalo s hodně špatnými pozorovacími úhly, a právě proto možná jeho korejský výrobce vsadil na jistotu. Obrovský LCD panel má velikost 6,1 palců a také hodně netradiční poměr stran 19,5:9. Tento 3K LCD panel se pochlubí ostrým a detailním zobrazením a sytými barvami skoro jako by to byl ten AMOLED a také hodně velkou předností je i nadprůměrný jas, který ustojí i v přímém souboji proti slunci. K tomu dopomůže také funkce instantního maximálního jasu, která dokáže rozsvítit displej opravdu naplno. Onen výřez displeje je u LG možná trochu překvapením, mě to teda překvapilo celkem dost. Výřez jako takový mi nevadí, ale přesto mě jeho implementace mrzí, protože si myslím, že zrovna LG nemá zapotřebí kopírovat konkurenci. Výkroj, nevýkroj, panel jako takový vypadá skvěle, a to nejen díky těm zobrazovacím vlastnostem, ale také kvůli skvělým tapetám, které krásu panelu vlastně jenom vyzdvihují, potrhují. A pak, když by se vám ten samotný noč nelíbil, tak ho vždycky můžete skrýt. Výkroj v displeji pak naštěstí nezasahuje do aplikací anebo do her, v těchto chvílích se prostě vypíná automaticky. V nastavení pak najdeme celou škálu zprávy displeje, včetně změny rozlišení, nastavení barev a tak podobně. Hodně mě také překvapilo, že tu nechybí ani funkce Always On, která je vlastně u LCDček nemožná. V tomto případě jde tedy vlastně o takové ambientní zobrazení základních funkcí a my můžeme vidět, že si LG našlo cestu vytvořit Always On Display in LCDčku. Zbytek softwaru je už prakticky standard, na který jsme u telefonu od LG už nějaký ten rok zvyklí. Androidu Oreo tu tak sekunduje vlastní charakteristická nastavba, která si upravuje některé ikony, značně překopává nastavení a obejde se úplně bez šuplíku s aplikacemi. Mezi předinstalovanými apkami najdeme správce souborů, game tools, floating bar anebo třeba přehrávač videí. Nechybí tady ani pěkný hudební přehrávač, čím se tak dostáváme k samotnému audiu. A telefony LG jsou v posledních letech v souvislosti s audiem poměrně často skloňovány, protože jsou to také audio telefony. V podobném trendu se pokračuje i u G7. Kromě toho, že tu tedy nechybí ten 3,5 mm jack,
a přibalena jsou také kvalitní jacková sluchátka, tak se telefon pochlubí HiFi audiem a nově také prostorovým DTS 3DX zvukem. Hlasitý přenes má pak na starosti kvalitní reproduktor na spodní hraně, který hraje skvěle a k tomu je také nadprůměrně hlasitý. Reproduktor totiž využívá prostor v telefonu jako takovou rezonanční komoru, což výslednému audiu dodává potřebný drive a švih. Další povinností každého letošního vlajkového modelu je určitě dobrý fotoaparát. Ten se zde nachází v duální podobě s 16 megapixely. Hlavní čočka nabídne světelnost f1.6 a optickou stabilizaci obrazu, zatímco ta druhá je širokouhlá a má světelnost f1.9. Super Wide Angle čočka umí zabrat 107 stupňů a umí pořídit takové polopanoramatické snímky, protože do jedné fotky vtěsná opravdu hodně. Nově ve fotoaparátu nechybí ani umělá inteligence, která v reálném čase analyzuje danou scénu a podle toho pak upravuje fotku, aby vypadala pokud možno co nejlépe. Tak je to alespoň v teorii, ale musím se přiznat, že v praxi se mi umělá inteligence u tohoto modelu moc neosvědčila. Fotky pořízené pomocí umělé inteligence jsou povětšinou přesaturované a mnohdy i rozostřené. Povětšinou jsem tady fotil standardně bez pomoci umělé inteligence, což jde foťáku o poznání lépe. Takové fotografie jsou ostré, detailní a s věrným zobrazením barev. Pochválit musím také hodně dobrý dynamický rozsah. Fotografie pořízené za tmy sice nedosahují takové úrovně jako třeba Huawei P20 Pro, ale i přesto si G7 vedla v základu celkem dobře. Pro noční fotografie je tady také nová funkce superjasný objektiv, která by měla těm nočním fotkám jaksi dopomoct, ale výsledné snímky jsou povětšinou nepřirozeně vyhlazeny a přesvíceny, takže opět bych sadil spíše na ten standardní režim, který se s těmi nočními fotografiemi podle mě poradí o dost lépe. Videa telefon natáčí ve 4K při 30 fps, 60 fps najdeme až u Full HD videí, což je docela škoda, protože hodně letošních konkurenčních modelů má 60 fps právě u toho 4Kčka. A podobně jako u V30, ani zde nechybí profesionální mod natáčení s filmovým zoomem a různými filtry. Natáčet se dá také v HDR10 až s 50 MB bitratem, takže telefon je připraven i pro ty náročnější filmaře. Co se týče přední kamery, tak ta má 8 megapixelů a fotí o poznání lépe než právě třeba ta V30. Teď nemám na mysli jenom lepší rozlišení, ale také lepší barvy a vykreslování detailů. Selfiečka navíc můžeme obohatit takovými těmi AR maskami. Je tu také portrét mod s rozmazaným pozadím. Není to špatné, ale ještě potřeba ho trochu doladit, protože to softwarové rozmazání někdy zasahuje i do toho ostřeného objektu, takže se může stát, že na té fotce máte třeba rozmazány vlasy, anebo třeba i sluchátka. Obecně se ale foťák u G7 povedl o dost lépe než u V30 a hodně se mi líbí, jakým směrem se LG právě v případě fotoaparátu ubírá. Naopak vůbec asi nejslabším atributem na jinak skoro perfektním telefonu je baterie, bohužel. Ta na standardy vlajkové lodě nabídne pouze průměrnou kapacitu 3000 mAh, která při té nejvyšší zátěži vystačí maximálně tak na 5 hodin. Tou vysokou zátěží mám na mysli hraní her anebo sledování videí na YouTube. Na takový telefon je to opravdu hodně krátká výdrž, ale naštěstí tu nechybí to rychlo nabíjení, se kterým hodně rychle můžete doplnit šťávu. Průměrná baterie je ale jenom takový drobný škraloup na jinak opravdu skvělém telefonu. LG G7 je pro mě kompletní vlajková loď, které nechybí z hola nic. Telefon tak může bez problému konkurovat jak Samsungu Galaxy S9, Huawei P20 Pro nebo třeba iPhoneu 10. Je tedy na vás, jestli i nyní dáte na zajeté značky, anebo vsadíte na černého koně a sáhnete po novém LG G7 ThinQ. Já si myslím, že ten telefon za to rozhodně stojí.